Moderní spotřebitelské ekonomiky od průmyslové revoluce sledují hospodářský cyklus. Hospodářský cyklus je pozorovaný cyklus ekonomických expanzí během období vysoké zaměstnanosti, spotřeby a důvěry spotřebitelů a kontrakcí během následujících období nízké spotřeby, zaměstnanosti a důvěry spotřebitelů. Období rozmachu a útlumu obvykle trvají 7 až 10 let. Někteří ekonomové uvedli, že tyto cykly jsou součástí větších, trvajících desetiletí či staletí. Naštěstí většina ekonomů také poukazuje na to, že tyto cykly mají tendenci směřovat vzhůru, jak ekonomiky v průběhu času rostou, i přes některé dočasné nezdary. Je tento cyklus rozmachu a úpadku v moderní ekonomice způsoben lidskou povahou? Je to vlastnost námi vytvořených systémů, které nám přinášejí užitek nebo nutné zlo? Prožíváme jedno z nejtěžších období v globální ekonomice. Posledních 50 let svět preferoval volný obchod a globalizaci. Nyní je toto uspořádání zpochybněno. S globální pandemií, narušenými dodavatelskými řetězci, krizemi na trhu práce, obchodními válkami a skutečnými válkami, které probíhají na prahu největšího ekonomického regionu na světě. Většina ekonomických ukazatelů vypadá dobře. V Spojené státy americké je silný růst, nezaměstnanost pod 4% a trhy na historických maximech. Nebylo toho dosaženo tím, že jsme narušili přirozený řád nejdražšími a nejrozsáhlejšími fiskálními a měnovými rozhodnutími v historii? Vstupujeme do nové éry, kdy lze velké hospodářské propady zabránit naléváním peněz? Nebo tím jen oddalujeme nevyhnutelné a situaci zhoršujeme? Většina z vás pravděpodobně rozumí zákonům nabídky a poptávky. Množství nabízené a poptávané určuje ceny a ceny naopak určují, kolik zboží nebo služeb je nabízeno a poptáváno. Vzájemnost způsobuje, že trhy směřují k rovnováze mezi nabídkou a poptávkou. Při růstu nabídky nebo poklesu poptávky ceny klesají. Pokud poptávka roste nebo nabídka klesá, ceny opět rostou. Předpokládám, že většině z vás, kteří se díváte, to asi není neznámé. Zajímavé je, když ekonomové tuto logiku aplikují na celé národy pomocí agregovaných dat. Agregátní nabídka a agregátní poptávka jsou pojmy, které ekonomové používají k popisu celkové nabídky zboží a služeb v ekonomice a celkové spotřeby těchto zboží a služeb. Hospodářského růstu lze dosáhnout zvýšením kteréhokoliv z těchto faktorů, ale z dlouhodobého hlediska je opravdu potřeba zvýšit oba tyto faktory současně, abychom dosáhli stabilní ekonomické prosperity. Ukážu, proč ekonomika zavede novou výrobní metodu, která výrazně usnadní výrobu. Ekonomika by tak mohla vyrábět více a zvýšit agregátní nabídku. Vyšší nabídka bez růstu poptávky vede k větší spotřebě zboží a služeb a nižším cenám. Ale deflace, jak se tomu říká, není dlouhodobě udržitelná. Problémy deflace jsme podrobně prozkoumali minulý měsíc v našem videu o Japonsku. Takže to tady nechci příliš opakovat. Pokles cen sice zní dobře, ale vede ke stagnaci mezd, investic i spotřeby. Lidé nemají motivaci své peníze dobře využívat. Ekonomický růst díky vyšší poptávce bez navýšení nabídky je možný, ale z dlouhodobého hlediska neudržitelný. Satanova ekonomika dává občanům šeky na $1400. Každý má více peněz a může více nakupovat, což zvyšuje celkovou poptávku, pokud nabídka neroste stejně rychle. Pak budou lidé muset mezi sebou soutěžit, aby získali zboží a služby, které chtějí. Tato soutěž obvykle probíhá tak, že prostě zaplatí více peněz. Inflace je růst cen zboží a služeb v ekonomice a může způsobit vážné škody. Trik je zajistit růst ekonomiky současným zvyšováním nabídky a poptávky. Jak toho dosáhnout? Zvyšování nabídky je teoreticky jednoduché. Stačí zvýšit výrobní faktory, tedy půdu, práci a kapitál. Můžete rozvíjet a školit zkušenou pracovní sílu nebo přilákat do země zahraniční pracovníky. Dáte jim prostor a zázemí, aby mohli přidávat hodnotu na trhu. Ať už jde o práci ve fabrice, výzkum technologií, finanční služby nebo jiné hodnotné nabídky trhu. Co je jednoduché v teorii, nemusí být v praxi. Vynucovat růst nabídky je pro vlády velmi těžké z mnoha důvodů. Hlavním důvodem je, že ve většině velkých ekonomik zajišťuje většinu zboží a služeb soukromý sektor, ne vláda.
To znamená, že vláda nemůže jednoduše nařídit postavení 100 nových továren, aby zvýšila produkci, ale musí nějakým způsobem motivovat soukromý sektor, aby to udělal. Existují některé velmi přímé způsoby, jak to vláda může udělat, například zadáním vládních zakázek na stavbu čehokoliv, od stíhaček až po mosty. Toto výdajové opatření na straně nabídky často selhává, protože obvykle nedodává zboží, o které spotřebitelé skutečně stojí. Veřejné statky jsou důležité a poslední týdny ukázaly, jak cenné je mít stíhačky na ochranu země. Ekonomiku nelze stavět na těchto věcech. Podívejte se doma. Najít něco vyrobeného vládou místo soukromého sektoru by bylo těžké. Vlády by měly více využívat nepřímé metody k podpoře růstu na nabídkové straně ekonomik. Toho lze dosáhnout prostřednictvím vládních grantů na podporu výzkumu a vývoje nebo uzavíráním vzájemně výhodných obchodních dohod. Nebo to může být tak jednoduché, jako usnadnit lidem založení vlastního podniku. Další kontroverznější strategií je privatizace veřejných odvětví. Teorie říká, že soukromý sektor dokáže vyrábět věci efektivněji než sektor veřejný, protože má tržní konkurenci a motivaci k zisku. Pravděpodobně chápete, proč je to kontroverzní. Řeknu jen tolik, že některá odvětví je nejlepší ponechat soukromému sektoru a jiná zase vládě. Rozhodnout, kde tu hranici stanovit, je opravdu ta nejtěžší část. Přesto po celém světě existují tisíce vládních politik, které mají za cíl podpořit podnikatelskou činnost. To ale nic neznamená, pokud není poptávka. Podniky jsou v konečném důsledku subjekty orientované na zisk, takže nebudou fungovat, pokud neexistuje trh, na kterém by mohly prodávat své zboží a služby. Naštěstí je pro vlády mnohem snazší kontrolovat poptávku. Poptávka je funkcí subjektů ochotných a schopných koupit zboží či službu. Celková poptávka je funkcí schopnosti a ochoty všech těchto účastníků v ekonomice spotřebovávat veškeré zboží a služby, které tato ekonomika poskytuje. Zvýšení poptávky je tak jednoduché, jako dát více peněz do kapes více lidem a přimět je, aby je byli ochotní utratit. Ta část s více penězi je vlastně jednoduchá. Stačí snížit daně, zvýšit sociální dávky nebo v extrémních případech dát lidem peníze přímo. Přesvědčit lidi, aby peníze utratili a nešetřili, může být složité. Proto se v médiích často zmiňuje důvěra spotřebitelů. Obecně však platí, že více peněz v kapsách, více lidí znamená více lidí, kteří jsou ochotni a především schopni spotřebovávat. Ekonomiky rostou zvyšováním nabídky a poptávky. Vlády mají těžší vliv na nabídku, ale snáze ovlivňují poptávku. Proč to tedy znamená, že potřebujeme recesi? Existují dvě široké kategorie hospodářských poklesů, které zažíváme, a teď už asi tušíte, že to jsou poklesy poptávky a nabídky. Recese založené na poptávce jsou ty, které známe nejlépe a jsou základem cyklického hospodářského cyklu. V dobrých časech lidé získávají dobrá zaměstnání. Díky těmto zaměstnáním si berou velké půjčky. Tyto půjčky pak používají k nákupu spousty věcí. Firmy využívají příjmy na vytváření pracovních míst, ale dluh je nutné splatit, což vede k dluhovému cyklu. Kdo vydělává $100,000 ročně po zdanění, může je každý rok utratit. Později si třeba bude chtít pořídit auto, loď nebo rekreační dům. To znamená, že v tom roce utratí víc, než vydělají. Mají dvě možnosti. První je několik let šetřit a omezit spotřebu, aby získali peníze na velký nákup. Pro ekonomii by spotřeba této osoby byla několik let pod úrovní příjmu domácnosti a pak by v tom roce prudce vzrostla, kdyby si konečně koupili to, co hledali. Dnes už si nikdo nešetří, raději si vezme půjčku, což je v podstatě totéž, jen obráceně. Ekonomové zaznamenají výrazný růst spotřeby u spotřebitele, následovaný obdobím, kdy spotřeba klesne pod příjem domácnosti kvůli splácení půjčky. Tyto vrcholy a propady domácích výdajů se vzájemně ovlivňují. Když si lidé začnou utahovat opasky kvůli dluhům, firmám klesnou příjmy a musí propouštět zaměstnance. Když lidé ztratí práci, přestanou si brát půjčky na nové věci a firmy, které je prodávají, začnou propouštět. Pracovníci uvádějí, že i zaměstnaní lidé se při propouštění kolegů bojí nových dluhů. Je vidět, jak to může rychle přerůst přes hlavu. Vlády mohou zasáhnout vpravením peněz do systému, aby vyrovnali pokles příjmů a důvěry domácností. Proticyklická měnová a fiskální politika se léta využívá k vyrovnávání dluhového cyklu.
Tyto výkyvy nelze úplně odstranit, ale lze je zmírnit, aby recese nebyly tak vážné, i když růst nebude tak silný. Teoreticky. Druhým typem hospodářského poklesu jsou nabídkové šoky, tedy poklesy způsobené poškozením schopnosti ekonomiky vytvářet hodnoty. Války, přírodní katastrofy, obchodní spory a dokonce i věci jako globální pandemie mohou ovlivnit schopnost ekonomiky vyrábět zboží a poskytovat služby. Nabídkové šoky omezují ekonomický růst, vlády však nabídku stimulují obtížněji, protože to není jejich oblast. Ani kontroverzní privatizace pravděpodobně není vhodná při nabídkovém šoku. Vlády během hospodářského poklesu nedostanou za svou infrastrukturu výhodné nabídky. Mnoho ekonomů a politiků nerado přiznává, že ekonomiky někdy zažívají těžká období. Snahy zcela zabránit poklesům mohou narušit rovnováhu a v budoucnu způsobit větší problémy. Inflace je nyní zřejmý problém. Vládní stimuly zvýšily poptávku, zatímco nabídka trpí stagnací domácí produkce a narušenými dodavatelskými řetězci. Není to však vše. Hospodářské poklesy, způsobené jak problémy na straně poptávky, tak nabídky hrají klíčovou roli v udržení dlouhodobého růstu ekonomiky. Fungují jako filtr, který odstraňuje špatné ekonomické praktiky přežívající jen díky dobrým časům. Nejlépe je to vidět na investicích v době ekonomické prosperity, kdy je v oběhu hodně peněz. Podniky snadno přilákají investory, kteří díky důvěře z hospodářského boomu investují častěji. Pokud si investoři začnou myslet, že růst může pokračovat navždy, budou házet peníze do jakéhokoliv podniku, který najdou. V nejlepším případě to vytvoří trhy s aktivy s nereálně vysokým oceněním. Může to podpořit investice do podniků bez ekonomického smyslu. Investoři hrají klíčovou roli, rozhodují o rozdělení kapitálu pro maximální výstup v ekonomice. Pokud investoři stále spoléhají na vládní stimuly podporující trhy, nemají důvod brát tuto práci vážně. Hospodářské poklesy působí jako podnět k tomu, aby nejslabší podniky v ekonomice ustoupily stranou a umožňují podnikům s lepšími produkty, lepším vedením a lepšími systémy zaplnit vzniklé vakuum. Jde o přežití nejschopnějších a přirozený výběr se neobejde bez určité nepřízně. Ať už jde o lva nebo hospodářský pokles, tyto poklesy zároveň vytvářejí nové příležitosti pro podniky, které jsou dostatečně silné na to, aby je přečkaly. Pokud automobilka během hospodářského poklesu zkrachuje, bude nucena zlikvidovat své stroje a propustit zaměstnance. Kapitál a pracovní síla využije společnost, která přežila tento pokles. Ne všichni tito pracovníci budou znovu zaměstnáni, což ukazuje, že recese mohou mít i pozitivní dopad. Ekonomové jsou zdrženliví ohledně výhod hospodářských poklesů a málo kdo z nich o nich chce hovořit. Možná za to dostanu pár palců dolů, ale YouTube už na tom nezáleží. Tak jdeme na to. Stejně jako recese odstraní neúspěšné podniky, jsou také účinné při zbavování se neefektivních pracovníků. Pokud je ekonomika na plné zaměstnanosti, firmy budou mít velký problém najít nové zaměstnance, protože nikdo nehledá práci. To znamená, že získávání pracovníků se stává dražším, protože firmy musí mezi sebou soutěžit a nabízet vyšší mzdu na danou pozici. Také to stěžuje zbavování se špatných zaměstnanců, protože špatný zaměstnanec je často pořád lepší než žádný zaměstnanec. Austrálie dříve měla velký automobilový průmysl s provozy Fordu, General Motors Holdenu a Toyoty, ty však byly později uzavřeny. Hlavním důvodem jejich odchodu nebyly náklady na pracovní sílu, jež byly podobné Německu a Spojené státy americké, ale spíše přístup australských pracovníků. Automobilky uvedly, že až polovina zaměstnanců předstírala nemoc, aby si prodloužila víkend o svátcích. Pracovníci si to dovolili, protože věděli, že je těžké je propustit. Je jasné, že to nebylo udržitelné, i když australská vláda firmám platila za setrvání. Dnes už Austrálie nemá automobilový průmysl. Ekonomové modelují něco, čemu se říká neakcelerující míra inflace nezaměstnanosti, neboli neakcelerující míra inflace nezaměstnanosti. Ta sleduje vztah mezi inflací a zaměstnaností. Vyšší zaměstnanost zvyšuje inflaci, protože rostou náklady na mzdy a ty se promítají do cen pro spotřebitele.
Efekt se zvyšuje díky vyšší agregátní poptávce od domácností požadujících vyšší mzdy. Ekonomiky fungují nejlépe při konkurenci. Firmy musí soutěžit s ostatními firmami o omezený počet zákazníků a investorů a pracovníci musí soutěžit s ostatními pracovníky o dobře placená pracovní místa. Ekonomika, kde zákazníci soutěží o možnost koupit zboží a firmy prosí pracovníky, aby zůstali, bude trpět vyššími cenami a nižší produktivitou. Jistým způsobem, jak znovu zavést tuto konkurenci, je mít recesi. Jeden z nejvýraznějších ekonomických profesorů, které jsem měl během svého studia na univerzitě, to pravděpodobně řekl nejlépe. Hospodářské poklesy jsou bolestivé, ale bolest má velmi důležitý účel. Dává lidem najevo, co je špatně, a ukazuje na oblasti, které je třeba napravit. Není špatné, že vlády dávají léky proti bolesti, aby zmírnili důsledky tohoto zla. Pokud je užíváte příliš dlouho nebo ve velkém množství, dostaví se nepříjemné vedlejší účinky, aniž byste řešili příčinu bolesti.